Welcome to us. Of course. A už po desáté failujem úplně na konci. Pane Tilerino, kolik to nabíjí na tato mapička? Perfektní skin pro viewer engagement. Mám svoje 727 a jsem spokojený. A Nitrom, Nitrom na tom nemá FC, no tak ten se nepřespíču. Kofala, gustý osud, jo, jsi dobrý, abych to ani netrefil, modá se z toho hlava, to je hustý, jak to stíháš. Ale nevím, jo, jestli dneska stíhám. Ale jako to je o tom od zvyku a o tom, jak dlouho to hraje. Ale... Loli, ne, to FC-dnul. On to FC-dnul, čede. Ty jsi to FC-dnul. On to FC-dnul. On to prostě FC-dnul. FC-dnul. Ne, jako bez prdele, já jsem viděl profi osu hráče, kteří mají nějakou kokotinu a třeba celý den si jen tak na tom klikají, jako zkouší APM-ku. Jasný, jo. Ne, to nikdo nedělal. Já to viděl na YouTube. Ty mlč, vole, ty jsi český pleb hráč. Já to vidím na YouTube profi japonských a korea hráčů, takže až budeš dobrý jako to, oni, tak můžeš mluvit, jo? To jsou který. Já si nepamatuju jméno, ale počkej, kde jsem to viděl? Druhej, nebo je třetí? Tak jako tak, je to největší osu kanál na YouTube, který vydává pravidelně. Řekni mi jméno, jestli to bude von, tak se trefíme. To je prostě dement, vole. Au, mé uši, vole, přestaň. Kurva. Čau. Dneska bombím robousy, se zase krásně napiju a vyřeším pár seker, ej, jsi krásná, dej pusu, fakt díky, týmu klukovi se v kapse otevírá krába, vím, já znám si ze mě fakt v píči, hulíš tolik, že ti 5 gramů vydrží chvíli, oh shit, vole, zase volá cigy, víme, že to stihnem, máme na to svoje lidi, čau lidi, jdem nabrat víčka, necháme si bráchovi tetovat na víčka, yeah. Čau yeah. Lidi, tak jsme tady, dáváme si bůčo, my hrajeme Rocket League, ty vyjebaná píčo, smrdi nám jen závidí to, co máme my, všechno mlenky, co máme, jsme si napsali sami, když ty nebudeš nikdy dělat nic, když ti budeš prosit, kupit ciga mami, každý víkend nabíháme na show s kabele, nemůžeš nás zastavit, my plníme si sen, vyhrával Rocket League uli trávu celý den. Vždycky jsem sral na školu a dělal si kérky. Nadávali do kuřáku, já dostávám přes zubu. Já teď dělám, co v něm baví, kouřím zlatý máčka a oni mě prosí a tím jedno hodím. Kámo, já se z něho zabiju, vole. Kdyby ten server dělal Slovák, tak je to tak lepší.
Už hořím! Ups. Kolik lidí se zase k tohleto zahraje? Jeden. Já? Já jsem pro. Ne, já jsem rookie. Ne, blbý tlačítka. Tak. Ať bych nemych. Zkusím poslední pokus a pak to vypínám. Dobře, tak děkuji, že jste koukali na tenhle stream. A přijďte. Planning your profile picture. So that's really cool. Give me follow life. No. I'm not gonna let him find my mom. Come on! Come on! Man, my area. Yo guys, it's a funny number. Can we get some Pepe Ruff in the chat? Holy shit! Banana Eater. Wait, is this guy the banana? Or is he the eater? Because I see the text... The F4? Kurňa. To prdele. Rychle. Ještě mám čas, ještě čas. Kurňa. Kamo, jestli to F... Ne, já nebudu nic říkat, já nebudu nic říkat. Skurvený Radek! Do prdele, kurva! Zmrde, vole! Čuráku! Zajedu, vole, na tu skurvenou Moravu a zabiju! Stop. Už stop.